Za tebe kámo fungovat všechno. Jestli mi kámo něco bude chybět, tak je to ta hudba, ty vole. Myšáko, prosím tě, ty vole, dotáhni semka nějaký moc. Děkuju. Tak, já jdu do toho kejbelu se podívat. Halušky, čau! Ty bláho! Aké pekné okruhle jubileum pok. Kákao sa dary pan admirál. Ale jak to říct, no, už 6 dní se snažím, no 6 dní ne, už 7 hodin se snažím zabít jednoho bose a moc to kámo nejde, no. Prosím, tady je veliký hype pro Halušky, který má 80 měsíců suba, ty vole. To je kámo frajeris, ano. Počkat, kde je ten? Kdo je tohle? Nemají tady náhodou být ty bossové? What the fuck? Počkej, možná, že to je tam a za tím rampartem? Jak jsem se kámo semka dostal původně? No nevím, už ani kámo nevím vůbec nic teďka aktuálně. Hype pro všechny, co podporují Clouda usmívající se smiley. No hype pro tebe bratře, děkuju vám. Když jsi problém s tím týpkem, co pořádal ten turnaj? Jo, takhle to funguje, aha. Okej. Okay. Takže ty vlastně tím ukončíš ten Festival of Combat. A takhle jako vám hoří ten strom. A pak se to vlastně celý resetne, ty jo. Úžasný. Chápu to, ty vole. No ty jo, kámo, je to zajímavý, no. Zatím jakoby já jsem včera měl takový odhad. Ten zprávce tady koukám nyní. Počkat, a kde je? Uvnitř, ale uvnitř čeho? Jakože... tý kaple, jo, tamhle je. Jasně. At last, the war festival has ended. Jasně. Brave champion, you have our gratitude. The celebration was spectacular. General Radahn is surely pleased. To určitě je, no. Festering with rot and crippled by madness, all he wanted was an honorable death. Aha. Finally, my work is done. I'm no longer bound to this fortress. I have a task in mind. Aha. Old business, you could say. You wouldn't understand. May we meet again, if the fates deign it. Brave champion. What the fuck? It's time I went on my... May we meet again, if the fates deign it. Aha, takže to je vlastně akorát uzavření. A teda teďko se resetne ten, jo. celý to město se resetne. No, takže já se teďko tady vlastně portu na zpátek. Zapnu třeba noc a pak to půjde, ty jo, okej. Okay. Když to nemáš moderátory, tak by to mohl dostat Senju, ale hovno. Já mám moderátorů dost, tak rád jsou schopný se dohodnout mezi sebou. Pitomci. Tak, ano. Tak, teďko vylezu ven. OK. Výborně, ale jakoby je to prý top 15 boss fight ve hře, no. Tak jsem si tady, jak to půjde. No, teďko je jeden. Aha. Sorry, no, jsem tady trochu pozdě, já vím. Jsem tady trochu pozdě. Kámo, tebe jsem už zabil tolikrát. Chyba? Dobře.
Teďka je flight fáze. Jasně. Raz, dva, tři, teď. Jasně. Je to pořád stejný, jo. Dva. No, kámo, tohle muselo být docela těžký, jakoby upřímně, když by to, kdyby to člověk dělal jakoby v nějaký normální čas, tak to muselo být docela těžký, no. 16 000 soulů, ty vole, lol. Ok. Je tady v tom Kejlidu ještě něco zajímavého? Potom festivalu, nebo teda už je to prostě všechno reálně? To by se docela zajímalo, ty jo. Já to tady možná ještě takhle jako proběhnu a vyrazíme. Petře, právě jsem to dělal i Stars, jde to ještě v průběhu hry nějak ovlivnit, respektive pokazit? Ne. Tedy aspoň pokud vím, tak už to nejde pokazit. A Dungeon Urdana nemáš projít, jo, to už mám dávno. Tak tady to je kámo, to je jakoby hodně undertuned už teďko, no. Zajdi si pro co? V noci u Latena Rise tak je Night Cavalerie. V noci u Latena počkej, já tady zabiju tohoto frajera. V noci u Latena Rise, jo. A to je kde, prosím tě? V noci u Latena Rise. Ty vole, kámo, jakoby potřebuji aspoň lokaci, abys mi řekl, jo. Je to Kaylit, jo. Vpravo. Ano. Myslíš Latena Rise? Podíváme se. Tak. Proč zabíjíš tak loubose? No třeba proto, že jsem ho zapomněl. Počkat, tohle to je zavřený, jo. Ty vole, tak tohle jsem asi musel z nějakého divného důvodu skipnout. Ne. Tohle jsem kámo musel dělat určitě. Zajímavý. Past time, nightfall, item. No, to jsem taky... Try something, tak to je super, kámo, no. Tam se skáče na balkon, jo, takže to už mám hotový. To už mám hotový, tak. A teďko kam je to tady pod Lena Rise, mi teda chcete říct, jo? 4, takže tudy. Ahoj Petre, Uze si vydal nový Elden Ring video od Carbot Animation. Ne, já jsem doteďka všechno skipoval, dneska jsem poprvé viděl difficulty rating od Demokrasio? No, myslím, a to je všechno, na tom malém mostě? Tady. No tady byla kavalérie, ale to už mám zabito už dávno. Bavíme se o tom samým. Tady. No, je sváčku, halo. Ježiš, kámo, to je bordel s vámi normálně, že vás poslouchám. O čem teďko do píči mluvíme? My se bavíme o nějakým, jako ještě se hovor, co tady odsud padá, to už musím kámo mít třeba týden dávno zabitý tohleto. No. Jak se to jmenuje, ještě mi jednou řekni název. Paris, Stormveil, Štít. Co tohleto? Tak to je jakoby jasný, Bloodhound Steps to jmenuje, jo. Tohle?
No já vím, co to je. Toto to já mám na tom, že jo, na Bloodhounds meči. No já vím, co to je. Počkej. Ne, to funguje jinak. Neviditelnost, když dodžuješ při velké rychlosti. Hejbej se rychlejc, jo. Aha, tak moment. Takže to funguje nějak ještě teda úplně jinak, jo. A tak jako můžeme to aspoň teďko zkusit, mě zajímá, co to dělá. Takže ještě jednou, Bloodhound Step, jo. Tohle. Necháme jí asi na blood přepočet zatím. Tak, co pak to dělá? Aha. Takže to funguje, takže to je prostě doslova roll navíc, jo. Kámo, to je úplně super. Děkuju, tak to zkusím. Jakoby neříkám, že to je ideální, ale zkusím to. Tak, jdem na to. It's time to do this. Jo, ještě jsem se chtěl předělat tu flasku konečně. Dneska to musím ještě zabít. Nebolí tě krk? Ne. Já jsem naprosto v pořádku. Tak, já jsem se chtěl nechat tohleto. To je to restaurování a potom jsem se chtěl nechat tohle. Ano. Kde sásky? No já nevím, co ty moderátoři chtějí jakoby udělat konečně. Tak jdem. Ah. Prtava. Ty krávo, to je perfektní věc normálně. To je perfektní věc, děkuji. Tak to teda dělá docela zásadní rozdíl, to je. Akorát vlastně je problém v tom, že já tady možná se stejně umřu, to jo. Další cheat od chatu, to bych tak kámo řekl, že to je cheat za tohleto zrovna. Ano. Cheatu je tady teda dost, ale teda rozhodně ne tohle. Super no. Ne, to byl fakt takovej přepal, nebo jak mizerný, tak kámo, vzhledem tomu, že to všichni zabíjeli třeba 20 hodin, tak jako ano, je to přepal, no. Já jsem hodně všichni sohrali normální build teďko. Jakoby nepočítám mágy, nepočítám mimiky, bavím se v lidech jako je Lobos, v lidech jako je Elája a Happy Hop a spol. To jste strakovali s tím úplně všichni. Tak. Jo, takže to je vždycky útok tohleto. Interesting. Zajímavý.
Kvá se to dá trochu jinak, ty vole. Fakt se chová úplně jinak než včera. Teďka bude asi ten slide, ne? Není. Sakra. Co je normální, on na Blood Build, když jít na 3, to dá čtvrt HP, je to stejný cheat jako Mage Build nebo Mimic. Kámo, to jsi úplně desillusional, ty vole. Zkus to schválně, jdi to teďko zabít bez Mimica, bez Mage Buildu s tímhletím, ukaž mi to. To je neporovnatelně těžší, jako neporovnatelně, kámo. Jako fakt tyhle ty keci od lidí, co to mají zabitý s Mimikem, jsou úplně nejzábavnější, ty vole. Jediný to tady, ty vole, může se otevírat držku, tak je tady těch pár lidí, co to teda zabili, ty tři. Takhle, ale fakt to jsou, kámo, keci úplně neuvěřitelný, jako jo. To bylo pary? Jo, to bylo pary. Píčo. Prostě tyhle chytráci, ty vole, který vůbec nevědí, jsou nejlepší, no. No konečně, ty vole, ten prost taky trvá, jakoby nekonečně dlouho, jo. Ach jo. Sračka. Jste pořád je to těžký jako prase, ty vole. Znamená, že to je doslova těžší, protože se z toho healuje. Jo, ty vole, protože to healování je fakt zásadní v tom fightu, ty vole, no. Jo. Nemáš ultu, či máš malo damage? Ne, všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. Já mám byl dobrý, já to prostě akorát potřebuji zahrát dobře, no, to je celý. Vždycky to je doslova není jakoby nic jiného. To jsme fakt tak blízko. To jsem byl fakt tak blízko teďko. Jasně. Super, no. Moc blízko. Já jsem to s Novikem dával s dvouma katanama, je to takový burst, že se ani nepohne. No jasně, teď přesně, to prostě zabiješ, ty vole, to zabije i dítě. Není zase takový problém, no. Jako já, kámo, neříkám, že to je jednoduchý s Mimikem, ale kámo, porovnávat prostě takovejhle jakoby úplně čistý byl prostě s nějakou pomocí je úplně jiná hra, jo. Úplně jiná. Prostě lidi flexují nad něčím, co vlastně jakoby vůbec nechápou. Takže vlastně business as usual, no. Dá se říct, jo. Teda kámo, tak jak do prdele ten movement přesně funguje. Dost. Teď jsem dostal pary. To byl docela lucky zrovna, no. No.
Žádný bleeding práce, jo. Teďko? Pořád ne, jo, ještě. Teď? No, konečně. Tak, stoj! Už je to je šlapka. Dost. Jste ho na mě natlačila k jezdit, jo, a teďka se jako káma poraď, no. Co? Já se zblázím normálně. Pojď. Já jsem moc blízko. Kurva ty vole, kurva už ale. Vlastně přijde ty vole, že fakt a asi už jsem na to fakt asi fakt starý. Jakože fakt to je strašný, ty píčo. Fakt to je strašný. Nemusíš utíkat, stačí sidestep. Ne, nefunguje to takhle. Nefunguje to takhle. Ty potřebuješ utíct, podskočit jí a pak diagonálně doleva. Už jsme to, včera jsme to kámo řešili, třeba 4 hodiny v kuse tohleto. No, tak to je ideálka. To si děláš prdel, ty vole. Kolikrát ten doč mám do piči dát ještě? Čak, protože jste další klukovský ten mimik, to je super kámo, no, ale já se takhle fakt jako necítím ještě. Jako zase takový casual nejsem. Víče kámo, ten typ je fakt normálně nasral tyhle, prostě tady řekne, že to je stejně těžký s mimikem jako bez něj, prostě ty vole, to je fakt úplnej, prostě úplně disillusional člověk tohleto jako jo. To je neuvěřitelný. Prostě normálně mě to tolik nenasere a tohleto je třeba fakt jako taková píčovina, kterou prostě může prohlásit maximálně člověk, který si jednou ty vole otevřel návod na internetu, že se někde má najít mimika a šel to zabít prostě, jako WTF. Píče kámo, jakoby my hrajeme tyhle ty hry přes dekádu, abychom se zlepšili. Protože porazit tyhle ty bossy je pro nás achievement, jo. A prostě ty, že se tady ty vole jednou omylem něco zabil, tak teďko najednou se cítíš, jako jsi na tom úplně stejně jako všichni ostatní, ty vole jdi do prdele, jo. Fakt normálně s tímhletím. Já teda tyhle hry nehraju dekádu, ale připadám si tak, ty vole. Zase mis, jo. Bože. Vážně? Super, no. I am Lena. Blade of Mikana. Podívej se na Facebook a nečti to. Ne, jakoby, hele, já vím, že to je troll, to neřeš. Teď tím, že na těch bossech trávíš, že bys to dělal dekádu. Stejný počet Invincible framů jako Light Roll. Ne, to není pravda. Dej si víc armoru, ať si na hraně heavy rollu a určitě ti to pomůže. Lidi chodí ultra heavy armor, big shield a doslova jí ty útoky sežerou.
Jak to potom tam se dostat večera a poslechl zdroj třeba, jo? Protože pokud vím, tak toto funguje akorát v Dark Souls trojkách, myslím. Nebo dvojkách. Že máš stejně jakoby Invincible frameů na Medium a Heavy, teda. No, ale jako, okej, no. Tohle je zrovna tyhle jedna z mála věcí, která by mohla fungovat. No a můžete by k tomu najít zdroj? Jinak čábor, to je mě zdar. Jdem. Ty kráva a to zkuš normálně. I am Valenia, Blade of Mikola. Lightroll má rozdíl a kráv drasu z jedničkách. No já, ale tak já mám, není pravda prostě. Jakoby v jedničkách to bylo rozdíl, to jo. Ve dvojkách byla ADP. Ve trojkách to bylo výjimečně stejný. Pokud vím. V Bloodborne to byl taky rozdíl. Dobrý, a můžete mi teda poslat ten zdroj k tomuhle? Jako pak teda jakoby je hrozná otázka, proč se to vlastně vůbec řešit ten loadout, že jo. Děkuju Vizdara, děkuju. Krása. Tak, tohle byl třeba úplně nejlepší start, co jsem mohl dostat, jo. Samozřejmě, no. Píčo, kámo. Ta štítka, tohle to je tak skurvený útok normálně. To si děláš, prdel. To je prostě úplně v pasti, ty vole. Já jsem bych nemusel prozat, abych viděl, že to nezvládáš rolovat, třeba je to skillem? Ne, to je v pořádku, já vím, že to je skillem. Jakoby tohle to je třeba jedna jediná věc, kterou já naprosto souhlasím, že až já budu jakoby lepší, tak ji prostě zabiju, to je celý. Samozřejmě to je kámo o skillu, zkus že jo? Zkus ten art používat víc. Ono jak dodguješ dál a rychlejc, tak to její flury můžeš díky tomu proletět a i to působí, jako bys měl víc i framu. No mi to třeba prostě to nefunguje, ty úplně tohleto. Že to jako držíš prostě, jo? Co tak, já mu nezdá, že by to fungovalo, to tak, tak jak se zdá, no. Okay. Jako nevím, jako kámo, samozřejmě ty vole, že se tady člověk snaží porazit toho bossa, aby se zlepšil, že aby se dokázal, že jsi lepší, jako prostě proč hraješ tyhle ty hry, jakoby kvůli, proč by se jinak hrál takovýhle hry, kvůli zábavě? Pff, kámo, ty vole. What the fuck. Prostě zlepšuješ se, že jo? Lidi jsou fakt divný, ty jo. I am Valenia, Blade of Mikola. Jak se to, že ten Flareon tak? Špatně. Ty musíš přesně na frame rollnout do toho prvního ataku, potom přejít na zpátek a potom dát diagonálně doleva dva sidestepy. Prostě je to úplná píčevina, jakože úplná, no. Magdavej pořád čekal na ten zdroj těch iframeů teda, jo? Jako doslova ještě nikdo mě neposlal. Thank you.
ale fakt. A proč bych to byl rád, ještě to baví. Ježíš, prosím tě, přestaňte být do prdele uražený píče, tyjo. My se bavíme o malé a nejsme tím setupem. Zaprvé, že hry jsou primárně o zábavě. Bože, fakt normálně. Super, no. Prostě, kámo. Jakoby... Fakt neuvěřitelný, tyjo. Pošle tady někdo tu tabulku těch iframeů, halo. Chat. Prostě já si připadám jako fakt blázen, že je tak těžký dočnout ten útok. Jakože tak těžký prostě, jako uspíje. Tady se podív na 42 minut, jak to myslím. No, není to pravda. Takže kecáte sračky prostě. Fast light roll state má stejný iframe jako normální roll, potřebuje doplnění, není to ověřený. Jo? Regulární roll state tak mají average amount of iframes a v vyšší roli tak jsou penalizovaný. Totálně. Takže jakoby možná to může tak být, tak jakoby nemusí být toto taky, no. Nevím, jako prostě, jaký rozdíl by to jinak mohlo být, tohleto. Pojď ty kýlo, už fakt. Super, ideální start. Tak. Pojď. Super, super, super. Tak. Pojď. Já se radši vyláším k tomu flightu teďko. Prdel. Prostě kámo, není možný tohleto. Prostě přijde, že čím víc se to snažím dožnout, tak tím horší to je prostě. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Pavle, jako opakuju, že pokud to nebude ve vole tohle, tak normálně fakt ruším odběr, jo. Tak. Nic, jo. Nějaký moveset? Žádnej. Mám to. Už to začínám vidět zase. Dvakrát diagonálně art plus roll. To je píča. Kurva.
Tak, poslední heal, jo. Snad. Prostě tato flary a tak prostě největší píčevina, jako no. Super, no. Dneska dejme ještě třeba víc damage, no, to je... Kámo, super, no. Prostě ty vole, to je... Prostě super pokus, ale prostě i tak je to pořád strašně těžký, no. Tak to si děláš. Vždycky to je nemožný, no. Děkuju, seniore. Prostě fakt, ty vole. Jsem prostě nějaké mediára k veselý zváčku, jo. Chci to podívat. 0,42, jo. Moment, já se podívám. OK. No já to prostě chápu, no. On s tím weapon artem prostě doslova tancuje, že jo? Že prostě jakoby takhle, takhle, takhle a pak nějak takhle, no. No to prostě zrovna jakoby vychází, no ale ty vole. Když máš na 60 pojist, tak je to nepřeruší a tak. No tak ale to potřebuješ mít, kámo. Třeba Havel set, ne? Co takový, jo? Přijde mi, že máš málo damage, kámo. Jakoby doslova mám vymaxovaný damage, co můžeš jakoby reálně v té hře mít. Super. Tak to bylo greedy jako prase. Kráva skurvená, ty vole. Bože. Je to, že tam je vlastně delay mezi atakem u tohohle, jo. Jasně. Tak, OK. Klaude, uklidni se, jo, uklidni se, uklidni se. Vždycky to je raz, dva a pak je to v proximice. No, nic, jo. Aha, to je všechno. Prostě tady tohleto debilní RNG mě fakt už sere, no. Prostě nevím, jak to mám řešit.
Nevím, jak to mám řešit, no. Zatím díky za toho suba. Ach jo. RNG? No jo, RNG, protože ono to zakástí na kraji, když ty jdeš k ní a ty z toho pak neutečeš. To je to RNG. Ty máš jakoby dva prostory, kde se tomu dokážeš vyhnout, ale prostě u tohohle toho je to v prdeli, no. Prostě, že když jsi takhle blízko, tak ti to prostě zabije. Skoro vždycky to, no. Jako začít dám jich fakt, a jestli to chudí zkusit ten debilný frost, ty vole. Už normálně. Děláš prdel, ne? Do píči. Tak ale kámo... To je neuvěřitelný tohle fakt už, ty jo. Kde jsem napsal tak dva kotole na zpátek? Ne, to nejde. Tomu neuhneš. Kde jste tohoto zase jakoby vymyslel, že dáš dva kotole na zpátek a uhneš tomu? Tohleto? To nefunguje. Ty vole, to je start. Skvělý, no. To je pořád do kolečka, ty píčo. Debilní double prost na damage je úplně někde, jdeš pít dvakrát bak, který nepracuje skoro. Dobře, tak to klidně můžeme zkusit, no. Ono to je kámo fakt ale úplně jedno prostě. Fakt je to úplně jedno. Prostě já se tady klidně můžu vzít třeba Moonlightu, že jo. Teda Moonveilu. Jako vážně, to je podle mě úplně jedno. Zkusíte ano armor, a to je jak já, já teda nevím, ale připadáme to taky jako úplná pičovina na tohleto, no. Jsou to nějaký helmy, které jsou něčím zajímavý? Se schválně podívám, že bych tady rovnou něco složil. Ach, jsme toho kámo zkusili tolik, ty jo. To ty poslední třetné, že... To je pořád to samý. No já jsem mu tady ty svoje krusible, ty byly těžký jako prase, že jo, myslím. Celý. Jasně, a tohle. No, to je 52. S těžkým armou budeš mít méně invisible frameů, to jo, ale já se teďka bavím, my se teďka bavíme o tom medium loadu. No, já jsem totiž tady někde viděl helmy, který zvyšují nějaký staty, ale ono by se to teoreticky mohlo hodit. A krávo na té kámo asi tak málo, že to je úplně jedno snad, ne? Jasně. Jako jedna dobrá zpráva je to, že já mám teďko, hele, ta krauna tak zvyšuje inteligenci. Ona snižuje staminu? Když to je píčovina, aha. Ok, dobře. Dobrý, takže vlastně nemá to smysl. No, tak já jdu kámo zkusit, ještě teda naposled respecnout asi. Teďka už jsem kámo si ta Renela normálně smát prostě, jo. Už jsem tam k ní přišla se po čtvrtý prostě, jakože haha.
No a půjdeme teda 23 int. Já se to musím podívat pořádně. 23 int. Proč tam má ta Moonvala Cold na sobě? Aha. Zkus štít, nebudu hrát se štítem. Ashes of War, uči... Ne, já potřebuju dát... Počkat. Co dělám špatně? Já bych musel mít Cold na té druhé kataně. Moonvala se nedá předělat, že jo? No a není to tím pádem teda náhodou úplně jedno? Není prostě náhodou třeba lepší mít jakoby teda dvakrát učil na jedný mít Cold, je to tak, ne? Já jsem to také musel určitě jednou používat toto někde. No. Rest. Ashes. Tak, sundáme sepuku a dáme jí tohle třeba, to je úplně jedno. A tam je těch 105 build up, jo? To jsem zvědavý, jaký to bude mít rozdíl. Aha. No a já jí musím dát Cold Affinity, protože na to fungovat nebude, že jo? No. Aha. Takže já nepotřebuju dělat nic, protože ono to má pořád stejně lepší přepočty z dexu. Takže 80 dex je lepší. A Cčko z inteligence a Dčko z arkany mě třeba vůbec nezajímá. Ok, takže je to vlastně úplně... Je to vlastně úplně irrelevantní, ten build je v pořádku. Tam jedna jediná věc, co by mohla pomoct, tak je plus 5 vigor. A to je úplně zbytečný. No, ten build je prostě v pořádku teďka. Jdeme tryhardit. Já se vlastně potřebuji dostat do nějakého klidu. Protože tohle je fakt asi druhý nejtěžší boss, co jsem kdy zatím dělal, no. Fakt mě to úplně drtí koule už teď. Mám ten step, jo. Když se vedneš damage na 100, tak se budeš mít míň? Nebudeš, když máš dex sube. Teď jsme se o tom bavili, že jo? Tak, výborný start, ty vole. Tak, to byly 2% tohleto, jo? Okej. Okay. Jako teda, že by to udělalo nějaký zásadní rozdíl, ne? Tohle byl bleeding zase, jasně. Může vám procnout Cold dvakrát během jednoho fightu? Může i třikrát, jo, super. Bože, to je šlapka, skurvená zeď, ty vole. Dobrý, takže já jsem de facto teďko dala oproc navíc, jo. Super, no. Jsem se doslova rád, že žiju, ty vole.
Wait. Tak pojďte krávo. Sakura, děkuji za tu dvojku. Já mám normálně si to chutí zkusit prostě vběhnout do toho rotu, ty jo. Já to možná fakt asi udělám. Pojď, kočando. Jasně. Ty zabijete Skaroto teďko, že jo? Jste, a ta je škoda, ty vole, ta je škoda. Okay. Já jsem to potřeboval zkusit, toto. Já jsem to potřeboval zkusit, protože jsem nikdy nevěděl, jestli to dává takovou raketu nebo ne, no. Jako kdybych aspoň jakoby věděl, že to nedává damage a dává to akorát rot, tak je to perfektní. A prostě ono vás doslova dunutí počkat mimo tu zónu. Bobule, ale bobule jsou k ničemu, tam jde o to, že on ten rot dává damage jako prase, chápeš? Teda ne ten rot, ale ten květ jako takovej prostě. Chápeš? O tom jde. Pokud mám takový distegrovací ashovor, to já vím, a tak to je kam ještě větší easy mod než Mimic prostě, že jo. Super. Tse, super no. Prostě já jsem dal špatně hit, no. To je píča. Děkuju za léčení, zprávo. Proč je tam to prdele mizera mezi tím kolprocem a tím zbytkem? To mi došla stamina? Asi ano. Zajímavý to byla. Tak já mám, aby se mi zase dochází lahve, ty jo. Jako aspoň si konečně máme takový perfektní build, no. Děkuju, Kikiko, děkuju. SMS, blázním, asi nejsem schopný pořád vyrolovat tohleto. Kurva.
prostě greedy sračka, ty vole, sem. Pojď. To si děláš, prdel. Tak. To bylo po třetí, ne? Tohleto snad, ty jo. Už by takový fakt mohlo přestat pomalu. No. Kurva, ty vole. Klaude, dost. Prostě mě takový tady zabije, ty vole. Fakt mi zůstal ten život, fakt mi zůstal ten život. Seriózně. Pojď. No, okej. Okay. Jak moc velký kraj to je, takhle? What? By the scarlet rot. To se teďka stalo, ty vole. Pipka aktivovala nějakou magickou vagínu, ty vole, a dostal jsem prostě úplně přes píči, nebo jako, co se teďka stalo, kurně. To vypadá, ty vole, že musíš prostě fakt dát. Ne, ty nemůžeš podle mě, ty vole, dávat roll, ty musíš prostě z toho uhnout. No, uvidíme. Ona tě dává po celou dobu té druhé fáze ten Scarlet Rot, ty, jak já mala, to mi neříkej, že máš čas. Takovouhle věc řešit prostě, jo. Jak já mám těch bobulí dost, jo, teda přijde mi to, že to je úplně, já se teda vytáhnu. Ale to je takový zvláštní, jo. No pak dávají progres, jako Doomsayeri, jo, progres. Už jsem se konzistentně dostala po druhý do druhé fáze. Jako, ne, fakt ten Cold prostě dělá dost, no. Jde ti to? No tak zase teda takhle jako bych, zase teda to, že mi to tady neříkal. Víš, jako by neumírám to tolik, co včera třeba, no. Bože. Házeď, jasně. My immortal enemy, ty vole. Jo, Gadex, jakoby musím se tě omluvit, no asi pravdu asi s těma framama. Asi. Ha, jako vypadá to, že ty vole, jakoby zabije to skoro na hej, dělá dost, no. Prostě tam má damage zbytečně moc velký, no. Si děláš prdel, ne, už ale. Ježiš. Jaká je to klása? Tohle to je samuraj? Ale je to úplně jedno. Je to úplně jedno. Jako, to je to s čím začneš, je vlastně úplně irrelevantní, no. Je to akorát vizuál. Už já proč je ten boss jako figurka. Přesně tak, se na ní potom podíváš a řekneš si. I am a blade of Malenia, ty vole, ano, mám ji tady. Bože, pojď. Prdele.
Bleeding? Mně by se došla stamina. Je to, že mi do prdele došla stamina. Já nesekám tak moc, aby mohla dojít stamina normálně. Kolik máš hodin v Elden Ringu? Tak 90 bych řekl teďko já, no. Z toho tak 6 je Radagon. No, 90, no. Proč se nedojde po ten talisman, když vidíš, že armor pomáhá? Jaký talisman? Myslíš tam Datan? Ten mám samozřejmě, že jo? Máš plánu zahrát si Kingdom Hearts 3? Samozřejmě, že ne. Jakože ještě plus 2, jo? Tak pro mě dojdem, no. To je kráva. Protože každá rada v chatu tebou vysvátá. No a streamoval jsi někde, kámo? Asi ne, co? Tak to zkus a pak mi řekni na zpátek. No. Klaude, levá! Levá, bože můj, teda strana, co je vlevo. No. Prdele, ty vole. No teda, kámo, tohle bylo klus jako prase. To bylo po třetí? Jo. Dostávám strašný rakety, ty vole. Tak už ty vole, jako nám. Jeden hit, jo. To se dělá špíču. Říkajte, jsem tady vážně nechal veškerou manu? Really? Kráva do prdele. Přestaň do píči pořád alternovat. Ten set. Dve kámo, to je prostě fakt neuvěřitelné. To je i takhle. To je prostě pořád strašný.
teď, jo. To má dva hity? Ok, takže ona, každý kombo, co má ve druhé fázi, je protažení o hit, jo. Bože, to je pain. Řekněte mi, kde je ten talisman, prosím vás. Amarixi. Dojdeme pro něj, teď už je to vážně jedno, prostě. Haló? Někdo něj stoskne najednou. Zpátky výtahem. Tady žádný výtah není, vole. Výtah tady? Myslíš tím letím? Jasně, jedu. Já jsem začal, tak znova. Já jsem začal dělat na NG plus blbosti u bossu a přišel na nějaký čí strategie. A Radandy one shotnul pomocí skály. Radandy one shotnul pomocí skály? What the fuck? Tak, ok, jsem tu. Tak, a kam, jo, ještě tady zajebu ty mozky. Nad tebou je, jakoby. Toto jsem kamala se natá prokázal, mám takový pocit. Podívám se, no. Co dáš? No hledám ten telefon, co tady leží. Já jsem ho tady asi někde skipnul, teda když už tady jsem, to takhle blízko, tak to prostě pozbírám, že jo. Akorát já nevím, jak se dostat nahoru odsuď. What the fuck? No ale jako jak se tam mám dostat jako nějakou normální cestou? Tady asi není jako žádný způsob, jak se tam dostat, ne? Jako hlavně jsou tady ta endgame mobky, jo, který jsou taky ta strašný problém, by the way. No, jakoby týpek tady kraj jak malaně, ty jo. Aha. Pěkný kombo má, no. Tak ještě jednou. Takže předešlej bonfire, takže zase akorát chat trolí, jo, dobře. No, tady vidíš, proč než to ze streamu, ty vole, pořád. Protože půlka lidí to myslí dobře a druhá půlka lidí to prostě akorát trolí, no. A teďko, co to je předchozí, co to je předchozí bonfire? To je tohle? Elfile? Tady je ten, ne, tady je Fryeris. No a jak chceš jakoby odsud dostat nahoru sem, vole? Prayer roomka, jo. Takhle daleko odsud to je teda. To je blbost, vole.
tebe, jak já mám ty motky, mají úplně šílný damage, ty jo. Tak, ještě je to ta jednou, jo? Jsem na tom bonfireu, poslouchám. Tak, mám tady někde skočit? Mám tady prostě někde projít? Načetl se porotni. Kámo, tak jste úplný debilové, že mi to musíte říct čtyřikrát, ten bonfire. Drainage channel teda, jo. No, jsem tu. Takže doleva a nahoru, jo. Tak, žebřík. Doprava, super. Jak jinak taky, že jo. Máš tady panu dál Kingdom Hearts, to mám. Kingdom Hearts je prostě úplně třeba úplná sračka. Kromě prvního dílu. No, klidně poslouchám. Tady dolů teda, jo. Jako, ono by se hodilo, kdybych třeba věděl, kam se mám dostat, jo. Když teda tady koukám, jako není zase tak moc cest, že jo. A teď jsem tady, už jsem kámo ale byl předtím. Takže je to tady a tudy, jo. A tam už jsem ale byl? Počkat. Jo, tamhle je ještě pokračování, už to vidím. Jo. Interesting, takže takhle a nahoru. Super. Frost and then Frost and then Bravery? What the fuck? Počkej, co? To je strašně díra, ale ve který jako v týhletý? Jasně. Tak to mi teda napadlo, okej, okay. a ta je prostě teda nějak náhodně dropneš, jo. Kámo, to mě poser normálně. Děkuji, chat. Dragon Crest Great Shield Talisman. Enormně zvýší negaci fyzického damage, jo. No, ale teda... Takže vlastně není to žádný jakoby zásadní rozdíl, prostě akorát je to o trochu asi silnější. Takže to je takový třeba plus 2 talisman tohleto, jo. OK. Jako jsi připravoval teďko výmluvu na pondělí? Hele, teďko žádnou. Teďko v pondělí už prostě potřebuji fakt volno. Už jsem live moc dlouho, podepisuje to se to na mém zdraví, ty vole, na tom, že odkládám všechno a mám prostě třeba 18 přesných e-mailů, jako jo. Teď už tak, aby fakt nejde. Tak to bylo lucky jako prase. Byla moc blízko.
18 e-mailů, ne 18 e-mailů, ale jakoby to se bavíme jako o nějakých reálných věcech, které nejsou spam, že jo? Dostáváš mi damage? Já se tam nejsem jistý, no. Už se začínám chápat celý ten posvět, akorát o memorování toho Grillnode. No tak jasně, a teď o tom jsou všechny tyhle ty hry, že jo? Amerik, si, děkuju. Můžeme tady nějaký hype pro něho. Králos. Bylo overcomit jako prase tohle. Tak. Co vám dělat prostě potom, když vám dá pery? Co jakoby potom je vaše jakoby outplay, ty jo? Mně prostě přijde, že pak jakoby doslova jenom doufá, že tě nezabije. Tak guard break, to je jedno. Bože. To není zatím špatný pokus. Teďko vyskočí, ne? No jasně. Prdele. Klaude, to byl timing, ty vole. Bože, to je píča. Tak, pojď. Krása. Ona má ten stejný útok, akorát s rotem. To si děláš, prdel. Kámo, to je undodgeable. To je undodgeable. Prostě to nejde dočnout tohle.
Vlastně to si děláš prdel. Tohle to je ještě těžší než v té první fázi, ale ještě těžší, ty vole. Jakoby tato ten fight by byl godlike, kdyby to nebylo akorát svobou s touto mechanikou. Přesně tak, no. Vždycky doslova ty jediný, co děláš, tak je to, že se snažíš neumřít na tohleto. To děláš v každém pokusu prostě. Nazad se ten talisman proti Scarlet Rotu, ale já nemám 50 míst na talismany, vole. Chápeš? Jak se dodžuje teda tohleto v té druhé fázi? Má to jakoby nějaký... Má to nějaký specifikum, nebo já nevím? Píča, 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 ty vole. Ty králo! To bylo třeba offrame tohle. Kdežka říká něco kurva Stagger, ty vole, asi něco. Koukám, že ne, no. Prostě ty vole... Zase výborný pokus je úplně v prdeli, ty jo. Pojď. Děláš prdele ze mě. Kurva, ty vole. Píčo, ty vole. Jste pain, ty vole. To byl zase timing tohleto. Aha. Dobře, takže to má dvě exploze, jakoby dvě ale pod sebou, jo. Kamera, what the fuck? Děláš si píču ze mě? Prostě teďko mě zabije kamera do píči. Kurva. Kurva, ty vole.
Prostě to je tak těžký tu kameru oddálit, abych viděl, že jsem u zdi? Do píči. Do píči, ty vole. Každá sluzra je úplně stejná v tom, každá. Kurva. Retardovaná kamera prostě, pořád. To je úplně jedno, co to je, nameless king, ty píčo. Nebo malénie, nebo prostě cokoliv jinýho, to je pořád do píče to samý. Kurva, ty vole, už, ale fakt. Prdele práce. Super start. Dáme se to znova. Prdele. Vlastně proč God of War je jedna jediná hra, která s tím nemá problém, ty vole. Jedna jediná. A všichni ostatní s tím prostě problémy mají. Vlastně to nemůže být tak těžký. Fixnout ten aspekt tak, aby bylo vidět vždycky všude všechno, ty vole. Prostě pokud nějaký fight je moc velký, tak to prostě oddalte, kurva. Prostě to není tak těžký, vole. Super, no. To je zase start, tohle. Zavij mě, ale má smysl zkoušet. I am Melania, Blade of Mikula. Vždycky ta arena je stejná, ona skáče ještě dál v té druhé fázi, to je taky bombastický, jo. Fakt bože, ty vole. Blagátej pokus. Pff, to se třeba zbláznil, kámo, ne? Myslíš si, že jako u toho bossa se trackuju pokusy, nebo co? No, já si tebudu tak třeba 400, že by to mohlo být, no. A možná že 300. Tohle byla strašná chyba. No, Sans byl asi 350, no, ta Sans byl, ty vole, strašný, jakože fakt strašný. Bože. Bože, to je kráva, vypadni ode mě. Na vteřinu. Pojď.
Super, no. Výborný dodge, Claude. Úplně super, no. To je minus dvě potky teda. To se dělá špatně. Mě vážně trefila ta mechanika úplně celá teďka. Prostě já se zblázním. Prostě mi přijde tyhle, jak dát těch posledních 10% je těžší, než jí dostat takhle dolů, tyjo. Super, no. To jsem vážně mohl predikovat tohleto, jako no. To je super, no. Bože, to je pain. To je pain, ty vole. No, všechno je v pořádku, to je vždycky, nemá vůbec smysl cokoliv měnit. Vy jste říkali, že je nějaký talisman proti rotu, počkej, a teď se to jen zeptám. Vy se teďko bavíte o čem? Vy se teďko bavíte o tomhletom, o týhletý neklise? Nebo to je něco jiného? Děti kovno, já se teďka snažím pochopit to, jestli je nějaký talisman, který doslova je schopný vyjednout koupelky ten rod na středu. Tak, to byl úplně ideál. Trefujeme navzájem teďko, no. Takže co, je nebo není? To on taká modá nemoc výherní talisman. Tam jde o to, že ty akorát jsi schopný dát víc damage na začátku, že jo. Takže prostě zkrátí tu druhou fázi, že jo. To je zase prostě takovej damage tohle. To je kráva! Bože! Prostě ty vole, z větší dálky mi to ještě tam narvi, ty píčo, ty vole. Bože, to je taková štětka tohle. Fakt nesnáším tohle bose, jakože fakt nesnáším. Vždycky na to, jak jsem byl nadšený z toho bose, tak je to, začíná to fakt úplně srát, ty jo. Kurva, ty vole, už. Pojď. Co jí dát pary, je to k ničemu. A to já zjistil jsem, že to funguje prý úplně stejně u všech storybossů, takže... Ale má smysl hlavně zkoušet, no. Tohle byl akorát freeze? Jo.
super. Tak teďka bude flight, jasně. Kráva. No, teď se výborně vyléčil. Super. Prostě ještě třeba buď víc agresivní, ty píčo, ty vole. Ta stamina. Ne, on jak má ten first, taky ještě zpomalej ataky. Ježiš, kámo, to se fakt dělá šprdel už, ne? Zná se, kámo, muselo zdát tohleto. To je blbost, to nemůže takhle fungovat. Zase neustane na ty vole. Pytle, ty vole. Super, no. Mám poslední tři lahve, jo. To je prostě bez šance zase tohleto. To je fakt kurva, ty vole. Já tam mám nějaký zkusnakej výuční fight, ty vole. To si děláš prdel, ne? Nevím, mně prostě přijde, že ten skok se ještě musí dodžovat jinak, než v té první fázi. Prostě doslova dodžne... Zrovna skočí doslova jako do vás, a pak znova, a pak znova. Kámo, to je blbost, to je úplná... To prostě to nemůže být jinak dodžnutelný. Toto je taková sečka, ten útok prostě. Prostě nevěřím tomu, že ty vole tady chtěl mi jazyka, abyste se vzali do ruky štít prostě. Prostě to je úplná blbost, jako úplná, vole. Vždycky ta, je to teda down pravá, jo. Yeah.
Tak, skvělý. Half time. Skok? Ne. Nic prostě. Nic, jo. Okay. Teďka bude určitě skákat. To je kráva. Pojď, Koško, zatancujeme si. To si děláš... Počkejte, jiný útok to toto ještě? Aha, dobře. Okej. Okay. Jo, a tam je to Lara a Scarlett Rod teda, jo, jasně. Bože. Krása, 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 toto byl celý kombo. Ty vole. Kámo, mi prostě přijde, že jako doslova čím bys tu druhou fázi vidím, tak tím se to nemožný prostě. Mi to přijde. Že vy tam máte třeba třikrát míň prostoru na hitování. A když já budu dávat hit, hit, roll, tak já nikdy životě nenastakuju ani cold, ani bleed prostě. No, ty vole, to je prostě... No a ona je strašně agresivní, ale jakože úplně strašně, no. Se teďka jakoby najednou je to úplně jiný fight, no. Ta první fáze bez toho jednoho útoku je úplně v pohodě, že jo? Tam prostě jí dostaneš, já nevím, na 60% a pak už je akorát, nebo 30% a pak jí doklepeš, ale... Tohle je prostě úplně něco jiného, no. Takhle progres tu já teda ale hrozně malej, no. To je to konzistentní, no. Ne, to je špatný timing, strašně tam byl. Ano, četeš, kdo pořád zabijím, tu se normálně ví, jak moje žena, která taky včera přišla a prý, zabil jsi to, ty.
se, že ji roztrhnu normálně. Kámo, what the fuck? Kurva. Pojď. Teďka bude druhý flight, ne? Ne jo. Nice. Kráva, vážně? No to má tam pořádkrát dva hejce, jo? Okej. Tak, levá, levá, levá. Kámo, tak kolik se vyjdu prdele follow-upů na tohleto, ale 50? What the fuck? Kámo, tak děláš si prdel, ale jako... To ona, jakoby, co? Ona nemá cooldown na to? Prostě to bude kástit pořád do kolečka tohleto? Co to je za blbost? Ten útok do její cvakne ruky a přeběhne k tebe dá tě 5 hitů roloj doprava i tu druhou variaci? Jakých 5 hitů? Nechápu teďko. No ale jakoby, já tak třeba nechápu tady ten, ten brutální dash, to prostě nemůže takhle fungovat, kurva. Udělá to dvakrát. No ale udělá to dvakrát jakoby na 70%, vole, chápeš?
To byl guard break, vážně? Viděl jsem ho tam? Asi jo? Ha, zajímavý. Kurva, to zase byla taková smůla, jak byla daleko. Ježišmarja. Pain. Já takhle nechápu těch pět titulů, kterých jsem se zbavil, koume si. Jakože vlastně teda, ty to můžeš, ty se bavíš o tomhle tom rychlém hitování, to jsou tři hity, ne pět. Je to raz, dva, tři, to není pět hitů. Takže to prostě rolneš takhle doprava, jo. To je zajímavý, okej, okay, tak to dá zůstávně zkusit, ty jo. Jaký máš efekt na ty druhý lahve? Já mám myslím, že snížení damage a potom to, že to vyléčí, ty bys měl umřít. Ty vole. Já jsem to jako úplně strašně špatně dodžnul, ty vole, ale nevím proč. Tak co, kočendo? Ne jo. Jasně, super. Super, no. Super, ty vole. Prostě miluju ten útok, ty vole, fakt miluju. To byl zase guard break tohle? Byl, no. What the fuck? Počkej, co? Jak to, že mi tu padla dalašky damage, ty jo? Já jsem fakt dostal ráno i od toho rotu. Tohle se děláš, prdel. Já se nechápu ten útok s těma spiritama. Ona vyvolá teda 6 spiritů a oni se rolujou, když jakoby zaútočejí, jo. To je divný. Takže když zaútočí, ne když zaútočí, ne když to zakástí. Prostě utíkej od ní, jasně kam, protože to funguje, no.
Ne, to nejde utíct tomu. Já se bavím o spiritech. O spiritech. Však jo, tomu se dá utíct, jo. Podívám se. Je to velká moc super nápad odlova doprava teďko. Tak tu máme 7 měsíců toto útoká. Čau, co děkuju. Když 4 dny čtu Final Day. Když jsem showman. Top streamer. Ne, 4 dny ne. Jakoby já jsem akorát zabíjel jeden den finálního bossa a teďko zabijím. Bylo to je třetí den? Ono se takhle docela záleží, no. Spíš druhej. No, třetí, no. Teďko dohromady je to nějakých třeba 14 hodin progresu, no. Děkuju, Enzo. Jak jsem dopadl, tak dostal ty dva hity, ty jo. Prostě ty vole, retardovaný útok tohle. What the fuck? Posturika? Nic prostě, jo. No, táhni píčo, ty vole. Tak. Kámo, to vážně protahuje to kombo? Děláš si píču? Jo, tamhle to je jediný breathing space, tamhle ten atak. Není prostor zaútočit nikde, ty vole. Bože, to je kráva. Stůj na místě na chvíli. Ne, prostě tam není nikdy, kámo, tady není prostě prostor na útočení. Prostě není, ty vole.
metrů 30 a tier 1 100 Hz. They have given 1686 subs in the channel. Tady není prostor na útočení. Jako, kde přesně je tam prostor, kde člověk může zaútočit? Kde? Ona zakástí Lotus Bloom. Utíkáš. Doslova akorát utíkáš, to je jediné, co děláš, jo? Dostaneš žít, dostaneš recover, vyléčíš se. A potom má proseknutí, který má 3 různé variace, které pokračují. A na konci je AOE. Tak jak máš do píči v tomto tom udělat damage prostě, teď to nejde. Teď se jakoby reálně fakt ptám prostě. Nechápu. No to se největší okno, bohužel unlucky RNG. No já nevím, je to si úplně absurdní tohleto jako no. Cloudem. Vlastně to, tam je tak seré do píče. Já potřebuji progresovat tu druhou fázi, a ne tu první, ty vole, prostě. Ta první fáze je na 10 minut, ty jo. Prostě to je úplně fakt, když jsem zabil poprvé toho Midira. A vlastně fakt to trvalo 15 hodin, ty vole, jenom prostě kvůli tomu, že ten fight, že Midir má, kolik má životů, ty vole. 60 tisíc, myslím. Na základní píči, no, prostě úplná píčovina, no. Ty kurva, pojď. Ale Godix, se ještě jednou tohle budeš komentovat, jste normálně fakt už permu, už to začínáš srát. To máš se jako úplná čupka, jo. Ano, Medina jsem zabíjel 15 hodin, protože jsem doslova nikdy v životě žádnou jednou Soul Slayer nehrál. V té době. Tak. Pojď. Ale what the fuck? Super, no. Ne, prostě nemůžu do toho rolnout do píči. Prostě nemůžu, ty vole. Kráva, ty vole. Bože. Pain. Pořád do kolečka, ty píčo. Tady to AOE teda upřímně nechápu. Tak, jak bych asi chtěl. Prosím. Co? Říká ti do píči, kundo, něco stegra? Neříká.
super, no. Ne. Je to, že ono to má občas, občas to má 4 hity, jo, jasně. Tohle je co? What the? Jo, to je ten útok ze začátku, tohleto. Aha. Dobře, to jsem nevěděl, že to zakástí znova. What the fuck? Tak se kočem dodáme si tyhle tady intermezo. Nebo ne? Já vám dá to zabít ze samonama, ty vole. Já vám dá to zabít ze štítem, kurva. Kámo, bože. Bože. Tyve, ještě tyve, ten konec toho fightu byl tak hrozný normálně. Dámy a pánové, je to u konce. Klap. Já tomu normálně nevěřím. Ty ani nevíš, jak se mi to povedlo? Ne, vím, jak se mi to povedlo, no. Prostě jsem akorát šel do risku, že půjdeš extrémně agresivně a vyšlo to. Prostě jako... Přijdeme, že u těch fightů máš vždycky dvě možnosti. Kdybo prostě jedeš... Já se třeba typnu, že... Děkuji vám všem za to, že jste blázni, jste blázni. Předpokládám, že třeba Senju a Hezi to zabíjeli tak, že oni dávali hit, roll, hit, roll, hit, roll. Proč? Protože oni jsou lepší hráč než já. Já, který má brutální problém s tím movesetem, tak prostě se snažíš nastakovat Bleeding a Frost, aby ti to proclo. A ty máš potom víc možností něco udělat. No, ale tak já i tak to bylo strašný, jakože fakt to bylo úplně strašný normálně.